Jmenuji se Jiří Pohořálek, v projektu Váš nový začátek zastupuji firmu Fitness Foodmenu Poděbrady, která vám bude vozit jídla každý den až domů. Jmenuji se Gabriela Váňová, jsem ředitelka spa hotelu Felicitas a zapojili jsme se do projektu Váš nový začátek. Martina Holmíková, Poděbrady zastupuji svou firmu a značku italské módy MH Fashion Style a v projektu budu zastupovat odívání žen spolu s poradenstvím. Dobrý den, jmenuji se Jarmila Marečková, provádím kosmetické služby a jsem partnerem projektu Váš nový začátek. Dobrý den, jmenuji se Martina Skel a jsem součástí projektu Váš nový začátek. Každý začátek je těžký a bych byla moc ráda, kdybych byla nápomocná všem lidem, kteří se zúčastní a nebudou se moci rozjet, nepůjde jim to a tak dále.